No, takže dneska jsme si vyšli na piknik. Petra pratinel, tavel. No. Habelo burdei. Tak. Nabi. No. Rapis na kere. No, kade mi go bučko skraji nas. No, a kada je sarnoske penjal. A kade je Amaro sar? Doktor Novaček. Kada mu je da će zomu? Petra moja kumža. Co? To si děláš prdel, ne? Já jsem to čet, 45 roků. Petr Muk umřel, jo, můj zpěvák, a proč? Na co, tak poražím tě. A tady máme pana Nováčka. Já Nováčka. Tak co tady vyvádíte, pane Gábor? Takhle v Kanadě, po ránu. Co nám k tomu povíte? Ještě jenom pár týdnů, no. Pak už zase pojedeme sami. Já, ale prosím tě, tady máš kamarády. Tady máme masičko, no, ty jsi huba mlsná. Tak ty si dáváš, hej? No. Až se pečou. Jo, až se pečou, kudá mas, na slokru mu vostar. A díky roma se džanu šukr, ty kero lomas. Úplně do zlata. Na díkere na ta vrhu, nějaká takovou vostar. To teda ne, to máš pravdu. Mane, kde já to šukáres? No a na? To úplně do zlata, hej. No ale Peťo mi nadělá, že čači soky jsou šikovno. No, ale fakt, kde já to... No. Ty skoro mi duša, tak. No jo. No a jak se vám tady líbí, pane Gábor? No, suma dimacia, má 20 rok, no. Romníku má zlobina. Petro! Mangi, musíme mít takový salát černoška. Jo. Kámo, pále černoška, díky ma pále, hej. No ale tady je. No je Dominika Lečák, odjám do motoriz, jiné, to jako nechápu. Kádem do motoriz, Gia Muken, Honza z Gia Palo Vincent. Za chvilku a vela, Etereska, ale Etereska jako jde palal. No, jiná jména jde kytara, kela. Giavaha, ne, Giavaha, ko, palalate. Kokalo, ne? Nějaký černý. To víš, když chce furt ty černý? Asi. No. A vy, paní Gáborová, teda paní Peštová, I'm sorry, jak se cítíte v Kanadě? Tamhle máte pana Nováčka. Jozef Zvořák. Ha, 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 ta čumavla. Hej, a dikádio, Vincentku. Vincentku. Tak kde jsi bol? Hej, Vincentku. Hej, ale to může se pomoct. Ty jsi máchal, a kde jsi bol, synu? Synu? Takhle tam. Kde? Tejle. Petr. A kde Tejle jsi byl? Papej a hudku, miláčku, papej. Podívej se na mámu, ne? Hej. Tejle, tejle. Máš hlad, za chvilku už bude maso. Tamhle strejda, tamhle strejda Nováček už dělá maso. Strejda Nováček. Já, tady je taky někdo.